Již od útlého dětství se učíme prostřednictvím zábavného, hravého poznávání okolí. Takže informace o reálném světě získáváme prostřednictvím smyslových orgánů, ale v našem mozku jsou zpracovávány několika různými způsoby. Toho užíváme například při výuce, kdy studentům poskytujeme reálné příklady z praxe, anebo uvádíme různé analogie, například, že elektrický proud je podobný jako proudění vody ve vodovodním potrubí a v obou systémech platí podobné principy. V reálné výuce však často prezentované informace jdou studentům jedním uchem dovnitř a druhým uchem ven, což nemusí být problém studentů, ale může to být dáno způsobem, jakým náš mozek zpracovává informace. Pokud nové poznatky prezentujeme formou výčtu několika prvků, jako telefonní seznam, tak jsou takové informace zpracovány semantickou pamětí, která má poměrně malou kapacitu. A i když se student snaží tomu tématu aktivně porozumět, tak to prostě nejde. Pokud ale stejné prvky uspořádáme do smysluplného příběhu, tak najednou jsou studenti schopni tématu porozumět a vstřebat i značně velké množství nových poznatků v relativně krátkém čase. Obvykle náš výklad také doprovázíme nějakými vizuálními podklady, nejlépe obrázky. A když studentům prezentujeme určité téma pomocí více smyslových modalit, sluchových vjemů, vizuálních vjemů, případně hmatových vjemů, tak čím více těchto modalit dáme dohromady, tím účinněji si studenti vytvářejí mentální reprezentace a tím snaží je pro ně tématu porozumět. Tím více věcí si zapamatují a jsou schopni i po dlouhé době reprodukovat. Podobně při praktické výuce jim poskytujeme laboratorní návody, ideálně z obrázky, tak, aby lépe věděli, jak mají krok po kroku postupovat. Jenomže dnes žijeme v době, kdy se všechno neustále zrychluje, studenti nemají čas nebo chuť chodit na přednášky a učitelé jsou přetížení prací, takže všichni jsou v čím dál tím větším stresu a kvalita výuky tak upadá. Zároveň ale žijeme v době, kdy máme dostupné prostředky, kterými tuto situaci můžeme účinně vyřešit. Jednou z možností může být vytvoření videozáznamu našich přednášek, které studentům můžeme poskytnout například pomocí e-learningu. Například kochleární implantát, pomocí kterého zavedeme elektrody do hlemíždě ucha, kochleji, kde dochází k převodu mechanického zvukového vlnění na elektrické impulzy, které se následně šíří nervovými vlákny do mozku. A my kochleárním implantátem stimulujeme právě tato nervová vlákna, takže ve výsledku pacient může do určité míry rozeznávat jednotlivá slova lidské řeči, pochopit jejich význam a plnohodnotně se účastnit společenského života. Studenti se tak mohou přednášky účastnit v pohodlí svého domova, v čase, kdy jim to vyhovuje a učit se svým vlastním tempem. My se pak v kontaktní výuce můžeme zaměřit více na
prohloubení znalostí v oblastech, které jsou pro studenty aktuálně důležité. Můžeme jim ukázat aktuální trendy, které se zrovna odehrávají, a případně jim individuálně můžeme objasnit jejich nejasnosti. Pro praktickou výuku můžeme sestavit a natočit videotutoriál, kdy tu praktickou činnost provádíme sami a ten její záznam opatříme zvukovým komentářem a opět jej studentům poskytneme ještě předtím, než absolvují praktickou výuku. Tím, že tento záznam zhlédnou, tak se více připraví na to, co je čeká, porozumí lépe postupům u té konkrétní činnosti. Pinzetou vytlačíme jisticí páčky patice konektoru, odklopíme podlouhlou záklopku a kabel opatrně vyjmeme. Je třeba mít na paměti, že zařízení je pouze v úsporném režimu, proto dáváme pozor, aby nedocházelo ke kontaktu prstů s elektronikou či kovovými součástmi. Při kontaktní výuce se můžeme zaměřit na předávání různých technických figlů a vychytávek, na které obvykle nebývá během výuky čas. Vytváření elektronických učebnic je v dnešní době velmi snadné a na rozdíl od tištěných učebnic nám odpadají náklady spojené s tiskovým vydáním. Do elektronické učebnice navíc můžeme zahrnout zvukové záznamy, odkazy na videa a případně také interaktivní prvky, které aktivizují studenty a studenti se tak aktivně účastní vzdělávacího procesu. Pokud v naší výuce máme vysvětlit komplexní mechanismy, které se obtížně popisují slovy a nejsou zřejmé ani ze statických obrázků, může být vhodné vytvořit konceptuální animaci, která studentům umožní klíčový princip pochopit během několika minut. A positively charged portion of the water molecule will tend to turn to negatively charged portion of another molecule. The hydrogen bond is formed being strongest of all intermolecular forces acting between individual molecules. In an ideal environment, this process would spatially organize a large number of nearby water molecules into a substance that is referred to as a pure water. Tu animaci pak můžeme studentům zpřístupnit jako doplňující vzdělávací materiál, případně ji promítnout přímo ve výuce a následně objasnit případné nejasnosti a plynule navázat další části naší přednášky. Pokud bychom chtěli zajistit předání maximálního množství poznatků v co nejkratším čase, tak můžeme postoupit k o něco náročnějším materiálům a vytvořit například vzdělávací film. Odborné teoretické poznatky zde mohou být předány formou rozhovorů s odborníky v dané oblasti. Náročné principy mohou být stvárněny jednoduchou grafikou, případně vhodnou animací, a praktickou činnost můžeme zaznamenat tak, jak reálně probíhá v praxi. Pokud se krevní oběh zastaví, člověk umírá.
Přežít lze pouze tehdy, pokud se najde někdo, kdo funkci srdce okamžitě nahradí. A stačí tak málo. U člověka v bezvědomí dochází často k uzávěru dýchacích cest kořenem jazyka. Pouhý záklon hlavy s přizvednutím brady oddálí kořen jazyka a tím zprůchodní dýchací cesty. Zda dotyčný dýchá, zjistíme přiložením tváře před ústa a nos postiženého na 10 vteřin. Pokud postižený nereaguje a nedýchá normálně, je nutné okamžitě zahájit resuscitaci. Hmatáním pulzu se nikdy nezdržujeme. Kardiopulmonální resuscitace se skládá ze srdeční masáže a umělého dýchání. Při srdeční masáži dochází k vypuzování krve ze srdce, což zajišťuje prokrvení životně důležitých orgánů. Srdeční masáž by měl zvládnout každý. Náhlá zástava oběhu je kritickou situací, při které je velice nutný co nejrychlejší příchod lékaře. Ten urychlíte tím, že budete volat přímo na linku 155 a je-li vás na místě víc, pošlete někoho čekat na přijíždějící tým, tak aby k pacientovi přišli co nejdříve. Pokud takový vzdělávací film opravdu dobře zpracujeme, je možné studentům předat objem učiva, na který máme během kontaktní výuky vyhrazeno 18 hodin. Stejný objem učiva můžeme vzdělávacím filmem zprostředkovat během 90 minut. A můžeme postoupit ještě o krok dál, pokud chceme, aby to učení nebylo studenty vnímáno jako násilný vzdělávací proces, ale spíše jako příjemná zábava. Tak můžeme vytvořit celovečerní hraný film, ve kterém jsou vzdělávací prvky organickou součástí příběhu. Takže studenti sledují film, je to napínavé drama, skvěle se u toho baví a zároveň se účinně vzdělávají, aniž by si to uvědomovali. Svatební tanec je závěrečným symbolem. Sameček a samička završují rozmnožovací proces slavnostním rituálem. Nejprve se společně s ostatními členy společenství shromáždí, pak musí chvilku trpělivě stát a nakonec nakrmit všechny členy, kteří se svatebního veletoče zúčastní. Tmavý sameček hovoří k oběma o nesmrtelné vzájemné lásce. Nikdo ho sice nezná, ale za myšlenky mu dosti solidně zaplatí. Společenství sdílí štěstí samečka a samičky. Jejich štěstí je i jejich štěstím. Člověčí druh zůstane zachován, lidstvo nevyhyne. Samozřejmě realizace takového filmu je už o něco náročnější záležitostí a obvykle vyžaduje spolupráci s profesionály v oblasti filmového průmyslu, ale v odůvodněných případech nám může prokázat neocenitelnou službu. Pokud je pro nás důležité, aby studenti aktivně přistupovali k výuce a nebyli pouze pasivními konzumenty obsahu, může být vhodné audiovizuální materiály opatřit interaktivitou. Takže například po zhlédnutí jedné videosekvence může dostat student podnět, aby si vybral jednu ze dvou možností. Podle toho, kterou si vybere, tak se mu přehraje odlišná videosekvence, která mu ukáže, jaké následky to konkrétní rozhodnutí mělo. Materiály v takové podobě můžeme nazvat jako videohru. V původním slova smyslu. Pro vyšší míru interaktivity a studentského zapojení pak může být vhodnější vytvořit samostatnou vzdělávací hru. Obrovskou výhodu, kterou nám poskytují, je, že když student hraje vzdělávací hru ještě před zahájením výuky, tak si vytvoří velmi kvalitní mentální reprezentaci nových poznatků ve vizuální podobě,
A při kontaktní výuce je pro něj mnohem snadnější navazovat dalšími podrobnějšími poznatky, které dává do souvislosti s těmi již dříve nabitými. Díky tomu je student schopen pochopit i velmi náročné koncepty, které by jinak pro něj byly naprosto nestravitelné. V dnešní době jich existuje nepřeberné množství a studentům mohou pomoci pochopit základní teoretické principy, ukázat, jak je potřeba v praxi postupovat při řešení konkrétních problémů či pro pochopení postupu konkrétních činností. Také naučit a kultivovat schopnost správného rozhodování. Prakticky uplatnit ve výuce teoreticky nabité poznatky, ověřit si platnost těch teoretických konceptů v praxi a vyzkoušet různé možnosti, co se stane, když v bezpečném prostředí virtuálního světa. To může být ještě dále prohloubeno v blízké budoucnosti, kdy zařízení pro virtuální a augmentovanou realitu si studenti navíc mohou osvojit motorické dovednosti, které potom v praktické výuce mohou zdokonalovat a ujasnit si případné nejasnosti. Pokud by různé formy audiovizuálních materiálů začaly být ve výuce nasazovány v masivnějším měřítku, tak můžeme začít pozorovat určitý příznivý posun v obsahu naší pedagogické činnosti. Výuka tak získá více distanční podobu a u některých oborů, které až dosud mohly být vyučovány pouze v prezenční formě, bude možné otevřít jejich výuku v kombinované studijní formě. Teoretické podklady budou mít studenti k dispozici v rámci záznamů přednášek, elektronických učebnic, případně vzdělávacích
filmu a případné nejasnosti mohou s vyučujícím konzultovat například pomocí univerzitního fóra, přes videohovor, případně individuálně e-mailovou korespondencí. Kamenem úrazu až do této chvíle byl nácvik praktických dovedností, ale pokud začnou být více používána zařízení pro virtuální realitu, tak si studenti budou moci nacvičit praktické postupy v pohodlí svého domova a kontaktní praktická výuka tak bude moci být kratší a zaměřit se spíše na získání citlivosti provádění jemnějších činností. Zatímco jednodušší audiovizuální materiály můžeme plně zpracovat své pomocí, tak některé složitější, jako jsou animace, vzdělávací filmy, případně počítačové hry, tak taková díla může být vhodnější realizovat ve spolupráci s nějakým 3D grafikem, herním vývojářem, případně profesionálem v oblasti audiovizuální tvorby. Ale než se pustíme do realizace jakéhokoliv audiovizuálního materiálu, je vhodné zjistit, zda dané téma již někdo před námi nespracoval a případně zda je zdarma dostupné pro potřeby výuky. Skvělým příkladem mohou být video lekce projektu Crash Course, které poskytují tradiční školní znalosti v oblastech, jako je matematika, chemie nebo biologie, velmi zábavnou a vstřebatelnou formou. Většinou tak můžeme pro studenty poskytnout doplňující učební materiály, které jim pomohou důkladně pochopit základní teoretické principy na úrovni středoškolských znalostí. Pro aktivizaci studentů ve výuce mohou být skvělé krátké záznamy TEDovských přednášek a případně překvapivými objevy studenty motivujeme, aby po zbytek hodiny dávali pozor a chtěli probírané látce skutečně porozumět. Tak to je můžeme aktivizovat, pokud zrovna probíráme některá obtížnější a méně atraktivní témata. Pokud se nám nepodařilo najít materiály vhodné pro účely naší výuky, tak je můžeme realizovat své pomocí, zejména pokud jde o videozáznam přednášky, případně tvorbu videotutoriálu. V obou případech potřebujeme zaznamenat jak obraz, tak i zvuk. Pro záznam obrazu můžeme použít videokameru nebo fotoaparát s možností záznamu videosekvencí, případně naše mobilní zařízení. Tato zařízení většinou mají nějaký vestavěný mikrofon, ale kvalita zvukového záznamu bývá obvykle nedostatečná pro delší srozumitelný poslech. Proto je vhodné zvuk zaznamenat zvlášť pomocí externího mikrofonu, případně zvukového rekordéru. Jaké konkrétní zařízení použijeme, závisí zejména na tom, co máme v danou chvíli k dispozici a jsme ochotní obsluhovat. Takže i když má naše vzdělávací instituce k dispozici například skvělou poloprofesionální videokameru, která ale má spoustu čudlíků, které nevíme, co dělají, tak můžeme získat lepší výsledky pomocí naší digitální zrcadlovky,
od které víme přesně, co můžeme očekávat, a když chceme něco změnit v nastavení, tak víme přesně, kam máme šáhnout. Na druhou stranu, externí mikrofon ani zvukový rekordér zřejmě doma běžně mít nebudeme, ale je velká šance, že ve škole taková zařízení budou k dispozici, ať už někde ve skladu, nebo v některých multimediálních učebnách. Pokud se teda rozhodneme zaznamenat naši videopřednášku, je vhodné sehnat si na chvíli nějakého dobrovolníka, ideálně technika, který nám vysvětlí, jak se zapůjčenou technikou máme správně zacházet, a toho technika postavíme na místo, odkud budeme přednášet. Kameru na stativu umístíme tak, aby při komponování záběru byl dobrovolník vidět od pasu nahoru, nad hlavou měl trochu volného prostoru, stejně tak jako po stranách. Takže když potom budeme na jeho místě přednášet a různě u toho gestikulovat, tak stále budeme vidět v záběru a naše mimika bude pěkně zřetelná. Externí mikrofon může být připojen na kameře, případně zvukový rekorder můžeme umístit na katedru v blízkosti místa, odkud budeme přednášet. Jak máme všechno nachystané, dobrovolníka můžeme propustit, psychicky se připravíme, zapneme nahrávání a pustíme se do toho. Největším kamenem úrazu během videozáznamu přednášek bývá zajištění konstantních světelných podmínek. Venku je krásný slunečný den, vy máte vše správně nastavené, začnete přednášet a všechno je super, až do půlky přednášky, kdy začne automatické stahování rolet. V tu chvíli se celý záznam ponoří do tmy, nebo se přinejmenším všechny barvy slí do ošklivé tmavě zelené barvy. Ten druhý případ je stále ještě možné zachránit pomocí agresivních postupů barevné korekce. Ty jsou obvykle docela časově náročné a vyžadují poměrně rozsáhlé znalosti v oblasti postprodukčních úprav. Takže v drtivé většině případů bývá jednodušší celý záznam přednášky vytvořit znovu. Ideálně v učebně, která nemá automatické stahování rolet a nebo jdou alespoň přepnout na manuální ovládání. Při realizaci videotutoriálu je vhodné nejprve připravit scénu tím, že uklidíme věci, které nejsou potřeba, a do záběru umístíme pouze nástroje, které budeme skutečně potřebovat. Při provádění drobnějších činností je vhodné kameru přiblížit nebo zazoomovat na tu část zařízení, kde třeba provádíme opravu. Na rozdíl od záznamu přednášky v klasické učebně, zde máme větší volnost při práci se světelnými zdroji. Takže hlavní světlo nám může poskytnout slunce nebo hlavní osvětlení místnosti. A navíc můžeme použít nějaké doplňkové světlo, kterým nasvítíme tmavé části zařízení, tak abychom i v nich viděli drobné praktické úkony, které by jinak byly slité v jednolitou černou plochu. Praktickou činnost bývá vhodnější přímo nekomentovat, ale naplno se soustředit na samotnou činnost, zejména u složitějších výkonů, které vyžadují naši plnou pozornost. Pokud
máme nějaké náročné části, které potřebují slovní výklad, tak během záznamu na takových místech můžeme dělat vhodná vizuální gesta, která po skončení záznamu opatříme mluveným komentářem. Až máme vše natočeno, tak se můžeme pustit do postprodukčních úprav. V nich si nejprve v klidu veškerý materiál přehrajeme a u zvukových nahrávek můžeme mít místa, kde jsme se mnohokrát předřekli, takže jsme to dané téma přednesli raději znovu. V takovém případě tu špatnou část zcela odstraníme a necháme tam pouze správnou variantu. Následně obraz i zvuk dáme dohromady v programu pro nelineární střih videosouboru. Kvalitu obrazu můžeme vylepšit nějakým efektem pro barevnou korekci. Takže zvýšíme kontrast mezi tmavými a světlými částmi obrazu a také můžeme vyvážit barvy, aby se ta šedá katedra zbavila nazelenalého nádechu a byla skutečně šedá, čímž i náš obličej získá více pleťovější barvu. Místa, která potřebují hlubší vysvětlení, můžeme opatřit jednoduchou konceptuální grafikou, případně nějakou animací. Nakonec stiskneme tlačítko pro export. A zatímco náš počítač ty věci přežvíkává, tak si můžeme dát pauzu, kdy si uvaříme kafe, půjdeme si zaběhat, vypereme prádlo a až se vrátíme k počítači, tak se nám tam objeví z brusu nový videosoubor, který můžeme studentům zpřístupnit přímo pomocí e-learningového systému, a nebo jej můžeme umístit na nějaký oblíbený videoserver, pokud tu naši přednášku chceme zpřístupnit široké veřejnosti. Pokud vás tato oblast zajímá více do hloubky, tak bližší informace můžete získat například v mé elektronické publikaci, která je zdarma dostupná na této adrese, a svým obsahem i způsobem zpracování je v našich podmínkách naprosto unikátní. Každopádně dnes jsme mnohem lépe porozuměli tomu, jakým způsobem mohou audiovizuální materiály pomoci zvýšit účinnost vzdělávání našich studentů a umožnit nám při výuce se více zaměřit na zdokonalování individuálních dovedností jednotlivých studentů. A na vás teď je, abyste si vybrali ty nejvhodnější materiály, které považujete za skutečně smysluplné pro potřeby vaší konkrétní výuky, ověřili si jejich přínos v praxi a užívali výhody, které přinášejí vám i vašim studentům. Takže si přeji, ať vám dnešní informace přinesou co nejvíce praktického užitku a děkuji za pozornost.